時の起源より天と地の軍勢は終わりなき戦いを繰り広げてきた。そこにこの世の秩序と調和を保つため古の掟で結ばれた荘園評議会が出現する。どちらか一方が全宇宙の基盤を揺るがすほどの力を持たぬように、やがて天国と地獄は評議会に畏敬の念を抱き始めた。迅速かつ苛烈な評議会の裁きから逃れられる者はいない。その恐怖の執行者たちは四騎士と呼ばれた。争いの最中人類が誕生する。評議会はこの弱くも狡猾な生物がやがて調和に不可欠な存在になると予言した。こうして人類の王国たる第三の王国が作られた。評議会の命により天国と地獄は休戦協定を結んだ。協定には7つの封印が施された。人類が終末戦争への力を蓄えた時封印は解かれる。その戦いは調和をもたらし3つの勢力の運命を決定づけるはずだった。Incredible. Okay, to bude krutá řežba tohle. Thank you.
Puszcze Miranie. Ohoho, co tu tam jde pro boha? Úžasně jsem se přeměnil. Puste mě na někoho. Ježiš, to jsou lidi, ty nechci zabíjet, že ne? Ty kráso, drtím. Okej, co se to děje? Aha, už jsem normální. Ou! Nanika, ukytrnda. Něco se mnou děje. To je dobrý. Taková mít, a co je tohle? No, já můžu, okej. Přímý přenos se zničím auto, tak to je skvělý. Já můžu nosit auto, no není to skvělý? To jsem si vždycky přál. Jde to zničit? Aha, jde. Tam to já si nemůžu teda vypůjit. Každopádně mlátí mi anděli, mlátí mi démony, nemám ponětí proč, ale snad si to rozvím. A tím se zaměřit. Pojď dolů. Ne, počkej, nepočkej tolik. Oh. What the hell, co to je? Můžu šplhat, jo? Oh, jak jsem to udělal, to je hustý, to chci taky umět. Ahoj, po hlavě. Oh, ten byl do hamburgeru jako dělaný. Okej, tady běhají zbateně lidi. Můžu něco udělat lidem? Promiň, já jsem nechtěl, promiňte, já jsem jenom, jestli to funguje. Dobrý, tak můžu zabíjet lidi, to je skvělý. To jsem přesně nechtěl vidět. Tady to nikam nevede evidentně. Tady to taky nikam nevede evidentně. Jenom tady po té rouře, potom co to vylezlo, tak. Jo, a to asi skáče, super. Tam se asi víc nedá rovnit. Oh my god. Taková šílená bitva, ty kráso. Rozhodně teda tady jako anděle a démoni se flákají mezi sebou a země evidentně je jejich bitevní pole. Jo, takhle se zrychluje. Tak, se asi zpátky nevrátím.
Jasně, nikam nejde jít, že? A... Hej! To jsem tady nečekal. Jo, tohle mě bude bavit. Oh yeah! Tuhle hru jsem kdysi strašně dávno dál a vůbec nikam jsem se v ní nedostal, protože jsem prostě byl malej blbej, teď se toho moc nezměnilo, ale dohraju jí. To je prostě ten starý styl japonských mlátiček, kdy jenom řežete a řežete. Jestli nepřidivu palec z deska, tak už nikdy. Pojď. Jo. Brutální akce střídá brutální akce. Ale z toho něco leze furt do prčic. Okej. Jdeme dál. Někdo přežil? Nikdo nepřežil? Ups. Dveře do někam. Halo? Z těch dveří se skoro ani nevejdu s tím mečem. Cože? Tak CNN bude vysílat velký kulový. Ale vypadá to, že ho pronásleduju, což se mi teda rozhodně nelíbí, protože asi s ním budu bojovat nakonec. Hop. A jedem. Dobrá. Oh, další anděle. Ty kráso, ty minomety už tenkrát. Ne, promiňte, promiňte, nechte mě. Proč máte mě do těch andělů? To by mě fakt zajímalo. Oh, tak tam přišel brutálně o křídla a o celý tělo. Oh. Jak se to dělá? Jo, takhle zvedačka. Oh, tak to bylo hezký. Promiň, promiň. Promiň. Já nevím, proč to dělám, ale zatím jsem strašně zlej evidentně a mlátím úplně všechno. No, no, co tady? Tam asi nic, dobře. Ups. Normálně v pohádkách se chodí za světýlkem, nebo za drobkami, nebo za ničím a já chodím za meteoritama, to je pecka, jako. To totiž nejde přehlídnout, to je jako dobrý. Jako, jdi za tím, co padá ze zhora, OK. Pryč. Yeah. Masaka. Abaddon. Kore wa ittai waga kyoudai tachi wa doko da? Arien. Saigo no fuin ga. Kakka. なぜこのようなことに。
爪の封印は解かれてはおらんぞ。おお。アバドン。なんていうことをしてくれたのだ。俺は呼ばれたのだ。どうプレシーズ。Okay. Ale typu, že mám vzít auto a hodit. Jo, dobře. Promiň. Pojď sem. Dobrý, kámoši. Teď jsem uměl asi do čumáku, že? Pojď sem. Ne, pryč. Nech mě, kámoši. Hehe, bedle. Oh. Nabal auto a jedem, pojď. A jdu počít. Oh, to bolelo. Auto, pojď, vem ho. No, aspoň jsem utrefil. Jdo, ne. Jo, dobře. Tohle si udělám, cože, penisovej loket, chtěl jsem říct penisovej pales. No, možná si s tou udělám i penisovej loket, těžko říct. Pojď, už? Aha, ne, promiň, ještě ne. Kámoši. Ty krásu, to je epický. Kolik je ta hra let stará? Tak 10? 15? Ale je to bomba. Je takhle a takhle, že? A on, dobře, příště zaměřím lépe. Au! Rychle, vem to auto. Aha, mě ho tref. Jo, dobrý. To prčiš, pojď. Pojď! Do boka, tak to muselo bolet párátkem. Co se mi zase stalo? Nadal by to neudělal líp. To byl backend. To
jsou jako mrtvej? Okite wa meikai da. Nanatsume no fuuin ga tokareta toki, yorin no kishi ga jaku na mono domo ni seisai o kuwaeru. Sore ra ga jinrui ka, tenkai ka, mata jigoku no mono da toshitemo, subete wa sabakare, soshite aratana jigiri ga umare. Sonata wa onore no tachiba bakari ka, okite wo mo wasure otta. Tare mo sonata wo yobi dashite nado oran. にもかかわらずそなたは魔界の軍勢と共にあったと聞き及んだぞ。そんなはずはない。封印は解かれていた。俺は召喚されたのだ。では他の騎士たちはどこだ。召喚されたのではないのか。七つの封印は隠されておる。太古の昔にちぎりが結ばれて以来な。どれ一つとして解かれてなどおらん。そなたは闇の軍勢に加勢し、制約を破って人類を貶め、そして調和を崩した。否定できるか。覚醒した時すでに戦いは始まっていた。そこにはアバドンもいた。何かを知っていたはずだ。そなたが引き起こした混乱の最中でアバドンは滅した。俺は力なきまま魔物と戦い敗れた。それでも俺の仕業だというのか。それは何の証にもならない。そなたを必要としなくなった破壊者が単に切り捨てただけであろう。そなたは掟を冒涜した。制裁を受け入れよ。俺は評議会とこの世の調和に忠義を尽くす者。それが四騎士の務めだ。地上に戻してくれ。真の黒幕に鉄槌を下してやる。どうやってだ。相手は破壊者の軍勢だぞ。そなたには力及ばずだ。俺が敗れれば評議会の判決を魔物が執行したこととなるまでだ。よろしい。そなたを地上へと送り返そう。ただし目付役と共にだ。いでよ。Musí bolet. Oh yeah. Já ga sonata to koudou o kumeni shi, sonata no chūsei shin o mikiwame. Okoro shite oke yo. Samo nakya motto hidei de yawasaru ze. もうよい。立て、そして戦いに備えよ。Dobrá, Rado. Posíláš mě zpátky, protože by si sama zhynula, že? Hele, tam je nějaký portál. Co je tady? カオスイーター。破壊に植えた怒りの剣。もうメッチ、デイテメモイメッチ、アクシスウィメッチ、デイテメモイメッチ。デレアネマツ、アクシスウィメッチ。Už se cítím divně, hele, já jsem dostal to. To je na tu ruku, vidíte tu ruku obrovskou, co teďka mám. Já jsem tam dostal nějakýho toho. Toho, co mě bude sledovat a asi mi bude i navádět. Chop se meče. Dobře. Efektně. Legendární meč války, který rovněž pozbyl své síly. Chápu, takže jsem úplná nula, no to je pecka. OK. Gratuluji, získal si první schopnosti hněvu. Teď stiskni a otevři inventář. Já nechci. Shibito no tamashii ga sonata no tsuka ni naru. Korosu yori mo baishuu suru hou ga kantan na teki mo orou. Já bych to dokončil, já nechci nic tam mačkat nebo co. Je tady něco někam vede a maximálně tak do textury. Ou, ty lepky.
Vysál. Duše se vyskytují ve třech podobách. Mě na zdraví hněv, chápu, takže já bych chtěl hlavně to zelený, prosím. あの者を動かすのは容易ではないが、そなたであれば手を貸すかもしれん。今や評議会は悪魔に肩入れが、休戦協定が破られて以来、一部の魔物は破壊者に追放されたのだ。マルグリムもその一人だった。我らに度々拝謁を求めてきた。どれだけの月日が流れたんだ。 Oh, tak ta země vypadá dost drsně. Dlouho jsem evidentně nebyl na zemi. A to jsem asi přilít já, no jo, fakt. ルールを教えてやる。お前は俺様の飼い犬だ。俺が吠えろと言ったら吠える。お仕置きされても牙を剥いたりするんじゃない。わかったか。それとも檻に叩き込んでやろうか。 Možná jsem hodnej hafík, ale jen co to půjde, tak tě rozsekám do vomáčky japonskýho, nějaký šmejde zlej. Tak jo, najdi démona. Jdeme hledat démona. Strážci si přivoláš podržním tlačítka, jo. Barugurimu o sagase to yuvareta daro. Sasa to sagase! Nande, báka. Všechno můžu zničit. Ale jo, jde to ničit. A získávám duše. Nějaký, že? Tu měnu. Ale já ničit nebudu, já půjdu příběhem, co to bude. Aha. Teď už chápu tu nápovědu, ukáž. Jo, dobrý. I'm in. Kvart pořím se, jo. Hop. Jo, dobře. A jak dolů? Tak, takhle. Jasně, že mám štěstí na to, aby se probudila nejhorší apokalypse. Zrovna než přijdu já, jako. Jak má na tom meče ty lepky? Dobrý, já bych, dobrý den, já bych si představil. Jsem Valko! Jsem válka, tak ničím. Jestli tady to jsem. Je to trošku morbidní, ale přesně to jsem očekával. Jo, vás je tu víc, evidentně. Hele, Gorku se berete? Nezabil jsem vás už někdy včera nebo nějaký ten den předtím? Ve vzduchu kombíčko, jo. To je kráso. Tak jo, tak jste mrtví, dobře.
こっちだ。To bylo zajímavý, tak jako... Nemáte, nesmíte moc jíst, pak se přežerete. Jak lidi mě moc volat? Otvoro zlá. Dám nějak napsat, tak na hafika. Svítící rukavice. U interaktivních předmětů, například truliči dveří, začne tvá ruka rukavice, čili ruka svítit. Stisni B, přičemž tyto předměty aktivuješ. Jasný, chápu. Mor? Já ho můžu vzít a prostě ho normálně vzít a fláknout přes ksicht. To bylo dobrý. Nebo fláknout přes ksicht. Vzal jsem jeho ksicht a flákl jsem s tím vozem. Ups. Tenhle výtah už asi nesprovozní. Dobrá. Dá se jít dolů? Je dole něco zajímavého? No, vypadá to, že dole nic není, tak na to kaštu a jde se někam nahoru, ale nemám ponětí kam. No, asi jsem. Jak se to dělá? Takhle, dobrý. Jejda! Vůbec si tu nějak moc, počkejte kluci, to se mi vůbec nelíbí. Ty kráso, tohle bude jízda. Nech mě, počkej! Nežím, musím tady vyřešit tyhle ty šmudly. Pojď, teď se ukáž, prajere. Počkej. Jo. Ne. Jo, tak to můžu nalítnout do něj. To je fakt dobrý se naučit. A to máš. Ne, nech mě. Počkej. Asi si prdne nebo něco. Ne? Ale vypadalo to, že si prdne. Nebo že má zažívací problémy nějaký. Aha. Tak asi fakt měl problémy. Nejste bulitos, když máte jít hrát takovouhle hru. Fakt problém. Ty krásu, mě upadne prst během prvních 5 minut hraní. Ty otřesy a všechno, to je fakt strašně... Ta hra vypadá neuvěřitelně dobře na to, že je tak stará. Počkej, jak to říkal, Bčkem, rukavice, že? Oh, zdraví. Nice. Je, hele, co to mám? Jo, to je, jak mi to dalo, že ten, že tam něco, ten, jak tam mám něco. To je ta dovednost, co jsem se prý naučil, jako první, v tutoriálu. Válka může uchopit některé předměty v okolí a táhnout jak jejich přesunutí po držbě. Chápu, všechno se bude dělat Bčkem a dolů určitě nechci, tak jo. B? Pohoda, má to asi jenom 6 tun, ale já trénuju, já denně běhám, takže já na to mám. Tak, hop. Zase na trubku. Což to se mnou spadne. Aha, ježiš, ty jsem skočil, ani nevím jak. Ahoj, ne, já jsem tady jen tak, počkej. Jo, to je hustý. Ne, žádný zvaní kluci. Počkej. Ho. Dobře. No, nějak se vám tady hlavičky kutálej. Já mi se to vůbec nelíbí, jak se tady klepe. Já jdu radši... Je, ahoj. Ty jsi živej. No, tak už nejsi.
jestli to nějak klepe, to se mi vůbec nelíbí, já proč odsaď. Aha, tu asi ne, takže sem někam. Tam to, aha, ještě ne, už. Pršič, tohle mi nedělejte takhle šoky. OK. Asi bych vás měl všechno nasekat do polívky. Takže začneme nějakým útočným japonským slovíčkem. Hiroshima! Yamato Yagato! Nebo Naruto! A pojď. Ale ne, ale ne, ale ne, ale... Oh-oh! A ty si nebudeš chtít hrát asi, evidentně. Cože? Au! Aha! Teda, aha. No prostě, au! Ne, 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 já tu nejsem. Tak dobrý. No proč jsi, on mě fakt chce zabít. Ten úskok je dobrý. No, akorát, že už tě docela kope. Okay. Oh, good job. Pojď, pojď! Oh, levá! Pravá! Ze spoda! Tohle bylo asi hraní vysokou holí, ale rozhodčí mi to evidentně odpustil. Co se řeší démony u nás tyjo, tady v prostějovském hokejovém klubu. Přišpendlíte mu hokejkou ruku, pak ho prostě profackujete. A nakonec crosscheck zezadu do hlavy. Jsi dobrý oddíl, no prostě no, co se nedá nic dělat. Vždycky kam to jdu? No aspoň, že se chodí nahoru. Chceš, že jsem furt chodil dolů? Když se nejsem... Ha? To chci, dej mi.